Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze hry The Binding of Isaac Rebirth. V dnešním díle si vezmeme židáše a dáme si hard mod. Tak tam dolů nejdu. To vím, že by byla dost blbost. A musíme samozřejmě zase udělat lifts. A uvidíme, jestli se dostaneme dál. Myslím si, že hard mod udělat jakoby s tím bude dost těžký. Ale máme knížku, takže to je jako docela pro nás dobrý item. Tak, půjdeme třeba sem, uvidíme jak to... moc krásný tady. Ne, blbost, musím vždycky... tak pozdě. Tohle je moc hezký, bohužel nemám klíč. A kdybych ho měl, tak se ho určitě nechám. Toxic blood, to je blbost, když nás něco trefí, tak jako je to sice hezký, že krvácíme a že je to bolí, ale mě taky. Takže, to nehrozí. A máme 3 penízky, my jsme bohatý. No tak, to je super. Empirism, dobře, dáme si zase restart. Našel jsem si... Ty vole, jsi hopač. Hnusnej, ale... Nechal jsem se trefit samozřejmě schválně, to bylo kvůli vám, abyste to měli trošku jako lepší, ale teď už zase se mi nechce. A tady máme šutrák, který nemůžu bohužel odbouchnout. Ne, že bych nechtěl, ale já nemůžu. Ajaj. Bozostýl. Tak, co máme tady, dobrý den. Takže tím pádem tady je to úplně jasný. Napíšeme si seed pro jistotu, protože tady máme hned v prvním místě, v místnosti máme mental, které je dost v pohodě. A musím říct, že to se mi jako moc líbí. Asi to je nula, to potom Ačku. O2 RL. A to je 0, takže nic. Takže O2, to je O2. A RL. Dobrý, tak to je dobrý, protože to je na Losta docela jako fakt musím říct, dobrý začátek. Protože to Holy Mantle, že v místnosti, do který vlezem, můžeme dostat jednu ránu. To je hrozně super. Jo, takže můžeme takhle jakoby vylíst, zalíst. Jo, je to fakt dobrý. Je to fakt dobrý. Víte, já už bych dostal ťafu. Musím říct, že jsem hrozně rád, jo, že jsme našli nějaký seed, kde byl hned na začátku mental. Protože to je na Losta, že máme vlastně 2 rány místo 1. Jo, to je v podstatě pro nás další srdce. Teď je otázka, co bude tady. Tady je pin, takže to je v pohodě celkem. Ale použijem knížku. Nevím, proč jsem ji nepoužil už předtím, ale dobře. Tak. No, tohle je dobrý. Speed a size down. A dostali jsme luck up. To vypadá dobře. Tenhle seed vypadá velmi, velmi dobře. Chtěl bych ho dojet, abych zjistil, jestli má doopravdy smysl vůbec ho dělat. Tak, tady máme klíč, tady bombička a v tomhle máme soulovku, která je ulostla teda úplně na nic, ale jinak se nám hodí samozřejmě. Tak, bombička. Tak, dobrý. Nic tu není, půjdem sem. Tady se mi to moc nelíbí. Jinak tuhle místnost, ty vole! Co blbneš? To je hovát, viděli jste to, jak ho opnul hrozně. Tuhle místnost si můžete pamatovat z klasického Isaaca. Tam byla taky. A stav nejdu podívat sem, samozřejmě.
Jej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 
škoda. Takže tady nic, takže musíme zase trochu jinam. Jo. Ty jo, to pak vyzkoušíme. Máme dost života. A navíc v prvních... Počkej, tohle můžeme vyzkoušet zadarmo. Můžu vyzkoušet zadarmo. Tak. Zkouším zároveň i tajnou totiž, takže... Proto mi nejde o tu druhou vázu. To když tak vyzkoušíme ještě dole tu challengeovku, aby jsme věděli, co tam je. Tak. Koukám, že tady žádný šedivý šutr není, opovaž se mě sežrat, zmrzlinko. Tak, ahoj, Judgment! To je dobrý, ještě si ho tady nechám. Oh. Tak, tady se to udělá následujícím způsobem. Proč mi zase běh takhle dolů? Takhle, to správně. Tak, půjdeme asi nahoru, že jo? Tady už jenom nemůžem. O, Mully Bomb, no tak. Tady je v pohodě právě, že máme Holy Mantle. Takže, super. Gives money není sice špatný, ale mohli jsme samozřejmě dostat něco lepšího. Uvidíme, jestli mu 7 peněz postačí na to, aby mi něco dal. Blue map. To je dobrý, víme, kde jsou tajný. Ty jsi nažraná, viď, moucha? Budeš, no jo, moucháš, potvoro. Já to zkusím, minimálně se půjdem podívat sem. To je dobrý, máme tady srdíčko, takže jsem pak zlostem v podstatě jakoby nemusíme. Stejně na to zapomenu. A je otázka, jestli nám tenhle ten dá to samý. Jestli dostaneme taky vlastně jakoby bloomer za 6. To nevím, jestli jako funguje, ale kdo ví. Fakt jako nevím. Každopádně se půjdeme dolů podívat do challengeu. Do challengeu, jasně, do challenge místnosti a... No, tak myslím si, že se mi to nevyplatí. Kvůli bombičce jako a tím ostatním věcem. Hele, ale ty už jako dost máš tady těch přícuců. Je to o tobě moc hezký, jakože tady máš kamarády, ale mně se to nelíbí jako. Ne, už tam jsou zás. Ty jo, on se odrazí. Tak jo. Je to sice pozdě, ale co? U nás ještě tady čekají nějaký další. A je třeba gémy nějaká. Ještě, že máme caffeine pill. Protože tohle by bylo jinak dost těžký. Protože on je docela rychlej. Na tohle hajzla, on tak strašně rád se knockbackuje divně. Jsme penízek, super. Tak, tady teda nic, můžeme pokračovat zase úplně někam do čudu a jdeme na bossa, uvidíme, koho tady budeme mít. Vidou naštěstí není tak hrozný, protože on si ničí vlastně ty svoje přícuci. Stačí vlastně stát na tom místě. Ne to je, on si prostě to jakoby rozhampne. Tak, uvidíme, co nás tady čeká. Tears up. To je dobrý. Guppy's Tale. A Baby. Já se vemu Guppy's Tale asi. Když Baby... ty střílí přes šutry. No. Já se vemu otázek. Já jsem mu odsásek, protože to jsou truhly a truhly jsou docela dobrý. Už se tady dost uplivaný teda. Ale jako fakt drsně. Dělá to super zvuk teda, to se mi fakt líbí. Tak, máme tady penízek, tady je můj čvacht a co máme tady?
tak dobrý, bál jsem se trošku toho, naštěstí to dopadlo docela dobře. Ne, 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 ne. Tak, tady použiju Book of Belial. Protože tady je moooooc spawnerů. Hele, ty vole, to je fofrník teda jako. Tohle je pro Losta celkem jakoby, dá se říct, těžká místnost, ale on zase se může skovat tadyhle na tu. Hele, hele, hele. Krásný, co máme tady? Když tak později, teď určitě ne. Aha, my jsme našli. Koukám. Bosíka. Jo, skákací šmejt naštěstí. Nevím, kde je tamhle. Tak, vypliv z ho z těch 100, chápu, dobrý. Tak, penízek a tady dole máme tajnou, tak se tam rovnou půjdeme podívat. Tahle mašina je dobrá, minimálně na trinket a na soulovky, ale nejsem si jistý, jestli je to dobrý. Máme luck up, ale moc se to neprojevuje. To jako vážně. Tebe nechci, abych se tě nezbavil. Tebe si vezmu, tebe se nechci zbavit. A nic. Já tě asi odbouchnu. Ne, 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 ne. Tohle si vážně nevezmu. Nebo... ne, ono to sice zvýší dosah. Ale zase jako by mě to připravilo o tu střelu normální, klasickou, takže Uhýnek, těžká místnost. Já bych se tak strašně smál, kdyby mě trefil. Smál bych se hrozně. Ty vado, stůj ty hovado. Stůj. Ty vole. Tak, co máme tady? Parasite. No, furt to celkem jde, když si vezmu, že máme Holy Mantle. Jo, to je asi jako to zatím nejvíc, co se mi na tom líbí. Se prd, že jo. Můžu jenom objímat a různě omlacovat. To je ten Goopy Stail právě jenom. Teď takhle mění. Ohoho. Ty vole, ještě je tam sviňák zelený. Tak tam nevidím, tak tohle jako určitě nevím, co s tím mám dělat, takže. To bylo pěkný, ale furt jsem dostal na držku, takže. Ale jenom jednou, to znamená, že ještě jsem to vydržel a nevzalo mi to zrdíčka, aha. Tak 5 korunů jako já chci. Děkuju. A můžeme zase odkráčet pryč, půjdeme tady dolů. Přemýšlím, co s tím. Jo, to půjde nějak. Tak, dobrý, tohle už nějak nám. Je nejhorší na tom tady je to, že nevidím, co se děje. Je tady hrozná... Ty sviňáku. Tohle musím říct fakt drsný, jako. Já nevím, jakou to má barvu a prostě mi bohne do ksichtu, hajzlík, jo, takže. Balls of Steel. A feromony. Tak. Se bojím, co se s touto mochou stane. Jako je červená, ale bohužel taky. Jo. Tak, jo, máme 12. Máme dost bombiček, takže to bychom mohli možná zkusit. Jestli se nám to vyplatilo nebo ne. Když teda vypadá to, že ne.
Ale, Liberty Cap je dobrá. Si vezmu. Tak, přemýšlím, jestli do obchodu, nebo nejdřív se půjdem podívat asi sem. Já to zkusím tady nějak ještě rozbouchnout. Jestli něco se stane. Tak ono se něco stane, ale jestli, hele. Něco a něco. Speed up. I can see forever. To je dobrý, škoda, že jsem to použil tady a jak jsem to měl vidět. Tak, máme tady... Aha, dobře, experimental treatment. To jsem udělal dobře, koukám. Protože se nám trošku změnily staty. Jsme divný. No, jedno oko malý, druhý velký. Ale máme damage větší. Nepochybně. A dostřelíme dál a všecko. Takže jdeme rovnou se podívat sem. Máme tady krampíka. A navíc teď jsme ještě ultra malý, ultra rychlý a ještě máme velký tears díky tomu. Takže... Počká. Kde jinde použít Book of Belial než u Krampuse? Tomu určitě vůbec nevadí. Uuuu, Krampusova hlava. To je dobrý. Hohoho, to je hodně, hodně dobrý. Ale musím se zlostem dostat až sem. Což zase tak jednoduchý nebude. A... Ta hlava se dost dobíjí, koukám. 6. Nedobíjela se 3. Já myslím, že se dobíjela 3. Takže tady bude nějaký problém. Není to tím, že je to Judas? Nebo nějaká kvádleho vadina? No to je, no to se zjistí potom, teď to nevím každopádně. A pokud vy to víte, tak jste hodně dobrý, já to nevím. Hunt, jo? Just want to do čudu. Takovým blbečkem. Tak, máme tady Honta. Dobře, řekl si zvoto. Tak, máme Liberty Cap nebo Faith Up si můžeme vzít a nevím, co asi je lepší momentálně. Že by na Hard Mode prostě jako bylo... Z kampusu, a to je jedno. Každopádně mě to docela štve. Protože jsem se na Krampusu hlavu těšil a všiml jsem si toho hlavně pozdě. Že to tak lenc je, takže to je moje chyba, ale... Z poloviny za to nemůžu. A jenom z poloviny. Tak, třeba dolů, je to víceméně jakoby jedno. Vybuchující svině. Tak, dobrý. Obejdem. Ty král. A, dělej. Dobrý, to ještě celkem šlo. Tohle. Hovado jedno. Lock up. Jo, tak jsme ještě krásnější. Vy si tady bráníte ty svoje nízdečka normálně tím. Ty jo. Ne. Tak, Goldhoof je dobrý, ale nejdřív jdeme na bose. Dokud... Mám dobitýho. Ale to Steven. Už není tak dobrý, no. Ale zase máme dobitýho Krampusáka, když tak. Tak, můžeme se dostat teda teďkon dál a půjdeme tady dolů. Ježiš. Tak, šup. Srdíčka.
Takže tady je pro nás zase jasný klíč. A to je vše. Počkat. Není tady šutrák. Tak, tohle můžu vzít, protože už se nebudeme vracet do challengeovky. Tam jsme vybrali, co jsme mohli. A je. Dobrý. A přemýšlím, že se pojím podívat ještě sem. To jako jo, zase vyplatí. Truhlička, děkuju. Na moc krásném místě. Ježiš. Ou. Ne! To je hrozný, to je... Já nevím, co je co. Tamhle je iPhone Pills. A tohle nevím, co je, to je speed up. Tak, hele, tady si vezmem tohle. Jdem pokračovat, jej. Bacha na ní. To jsem tě odradil, viď? Jo, tohle je dobrý. Damage up, martyr, ano, ano. To já rád. Tak, hop. Feromony. Děkuju. Hezky se to zaprdělo. Tak, jdeme sem. Greed. Ne, klíče, to je dobrý. Tak, já už to zkusím. Tada. Se moc nevyplatilo. Ahoj, hele, prachy ti můžu nastrkat, to beru, to tě nastrkám. Petro, change, počká, to se změním já. Myslím, že Petra změní mě, protože je to baba. Ale tady mám z Bottle of Pills. Použijem Balls of Steel, to je pěkný, kdo se vezmu. Tohle už všechno odbouchnu. Dostaneme nějaký peníze, nějaký, hele, tady je srdce, můžeme to hned využít. Nějaká pilulka. Prdící pilulka. Nic, bohužel. OK, takže Petro. Výborně, je takový slzy. Takže Petra se moc nepředvedla. A vy se taky už nepředvedete. To je dobrý, to je lepší, než jsem čekal, popravdě. Počkat, proč jsem se nevzal tady ty pyromony. Tak, co je ještě tady, já už to doprojdu. Počka. Jsou na jednu ránu. To je pěkný. Tady to je blbý. Dobrý. Tam šlo hlavně o to, že jsem myslel, že mě to odrazí tak blbým způsobem, že dostanu ťavku. Naštěstí ne. Tak, co je tady? Zase se vezmu. Větší šance na andělskou. Ale zase na druhou stranu my si bereme všechno z ďábelský, takže moc šancí nemáme. A navíc tady můžeme mít toho prcka, jak na to koukám. Takže no. A jako ten, když se povede, tak jako je fakt hezký. Uj, pomalení. Tak, tady proběhneme strašně rychle. Vyhnem se tomu a proběhneme strašně rychle. Jde počkat, máme 29 peněz, můžeme si jít podívat do obchodu, jestli tam něco pro nás není. Na to jsem zapomněl. Já jsem to hned zavrhl teda, to se přiznám. A koukám, že je to asi docela dobře, možná tohle si koupím. A nastrkáme něco sem. Necháme si 20, aby jsme když tak mohli koupit ještě třeba klíč nebo něco takového. Pomalu ale jistě se dostáváme k 990, no to ne zase, my docela na ty donationy prdíme teda. Což ale nám nikdo nemůže mít za zlý, protože chceme se dostat dál, že jo. Tak Secret Roomu jsem nestihl prej. Jak to? Tohle se mi líbí. Marouak, To je horší, ty hajzliku. A tohle je právě ten důvod, proč se mi...
proč se mi líbí mentl. Ty kráso, tohle je hrozný. Nech mě. Tak, uvidíme, co nám tady z toho padne. Aha. Chariot. To není špatný. Tak, ale půjdeme asi dolů se podívat spíš. No je to tak nějak jakoby jedno, ale... Tak, co tady? Tady není nic. Wish. To není špatný, ale nejspíš ne. Tak, přemýšlím o tajný, kterou asi nebudem potřebovat zatím. A spíš si to tady obejdu. Nestřílej hlavně, jo? No ty můžeš, ty nahoře. Jsi blbá dost. Klíček. Aaaa, nemám rád. Mě kvůli tomu, že tam se střílejte pavoučci na nás. To je prťoš. Jsou to fakt kousíčky teda jako, ale co mi to vychází. To nevadí. A je docela hnusná místnost. Ale dobrý, nakonec to dopadlo dobře. Bombička, pryč, ne, nestihl jsem to tam nastrknout samozřejmě. Technology. To se asi nevemu, ne, to byl blbec. Co je tady? No. Svíčka. Nebo Krampus. Toť otázka. Krampus je lepší, nepochybně, na bose. To určitě, on mě zabije hned. Jo, takže... asi Krampus furt. Jak si to ty Greede vůbec představuješ? Být takovýhle šmejt a líst vždycky do tajny. Tak, křížek, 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 hledám, nic jsem nenašel. Můžem pokračovat. Jej, brimstone. Penízek, penízek. Tady je tajná, já ji asi otevřu. Ho? O, tak tohle ano. Tohle je výborný item pro Losta. Fakt výborný. Takže ano, tohle je hodně dobrý. Ježíš. Double trouble. To se bojím. Uvidíme, co budeme mít. Za bosíky. Líbujou oba. To se hold uvidí. Zatím tady nevidím vůbec jako nic. Nemusíme nikam chodit, jdem tam rovnou. Double Hunt, ano, nejlepší věc, co mohla existovat, jistě. Tak. Luck up. Balls of Steel. I found pills. Speed up. Tak, Balls of Steel si necháme. Tady jsme byli, nemusím to doprocházet, myslím, že to ani nemá moc smysl, půjdeme rovnou dál, mohl jsem si možná koupit baterku. A tak stejně, než tam dojdem, tak stejně chcípnem. Tak, půjdeme nahoru, ani nevím proč, prostě mi to napadlo, že bychom mohli jít spíš nahoru. Možná nám to k něčemu bude. I když láká mě teda, musím říct, jo. Jako fakt musím říct, že mě láká potvora, ale... nejspíš má smůlu. Ty jo! Vy jste moc rychlí na mě, víte, kluci. Nebo holký, já ani nevím. Kolik vydrží šranty, hajzle? To hrozně moc jich vydržel.
Tak jako nám se to furt bildí, že jo, takže my jsme v pohodě. Ehoj. Prachy, to je docela škoda. Vidíte, že tam jsou prachy, jak se na to vykašlí, že jo. Bohužel. Bohužel. Ty seš blíž. A ty se zaseš mej. Tak, spálím tě tam. Z těch prachů. Já nechci prachy. Ano. Jako vždy. Klíček. Prosím, ještě klíčky. Oh, to zkusím. Abel. Ale on nějaký mojej. Puťové, já si ho vemu. No. Ahoj, heleho, ale na ně se můžu vyprdnout, protože já ten klíč potřebuju trošku jinam. Aha, penetrative shot a speed up. To nevím, jak moc bude využitelný, ale nemáme lítání. To bych bral, no, třeba tady, že jo, zrovna. Proč po mě střílíš, když jsi hovado? Jo, to bude ono. No, stejně nemám jak, takže v pohodě. Ne, není tady nic. A počkej, byl tam, viděl jsem ho. Balls of steel. Viděl jsem ho. Prosím, bouchni. Srdíčko. Škoda, že tam bude klíč. On by může, ale tak velká pravděpodobnost to právě není, bohužel. Musím říct, že ta jedna rána je docela dobrá věc, že můžu dostat, jako. Musím říct, jako, že fakt hodně. Hele. Šup. Jo, tak já budu ultra hustej, ale. Jo. Mu-ha-ha. No, uvidíme, maximálně jsem to tím zkazil. Tak, koukám, co tady máme, arkáda, máme tady ještě nějaký ostatní věci, máme tady hlavně truhličky. Wheel of Fortune. Tady hned jako úplně mimo. Dvě bombičky. Tak, tebe nechci vůbec vidět a v tobě je hodně dobrých věcí. A mě bombičky. Tak, tam bylo i dost peněz, ale to my už potřebovat nebudem. Hontík malinký. Ty jo, tak dobrý, tak tohle vyšlo zrovna. Jinak ten damage up není vůbec špatný, jako. Ale zase se budeme muset potýkat s více čampionama, jako by to na hard mode nebylo dost. Já myslel, že dostanu achievement, třeba Ultramagor, nebo něco takového. A ono ne. No tam jo, hlava. To je hezký, ale já chci krampuse. To by asi taky nebudu zkoušet, to je zbytečný. Ty jsi taky zbytečný. A tady jsem šel úplně sem zbytečně. Marowak, ne. No, náhodou jsem se tady docela polepšil teda. Musím říct, že docela víc, než jsem čekal. A já půjdu sem dolů. Můžu dostat 4 životy. Ránu. Za 4 životy. Protože máme tady dvakrát Balls of Steel. A byl bych rád teda, kdybych dostal už ránu. Jenom teda 3x v podstatě, protože máme teda ten štít, který nám dost pomáhá. A myslím, že už mi... No, vidíte, teď jsem do něj ťuknul, blbec, jo? No, jsem mu zazvonil na hlavu a... On si to se mnou chtěl vyřídit, parchant. Ale, to lovka. Aha, tak, nic. Super, takže tohle jsme zvládli, máme 11 bomb.
Tady nemůže být ta jiná. Nahoře taky ne. Počkat, tamhle, ona je tamhle dole. Tak, tady nic. Bohužel zůstý, ale můžeme jít sem. Je tady donationa. Můžeme tam dát do 500. To bych asi mohl, stejně nás to nenechá, takže ono je to jedno. Bylo by super, kdyby jo. Ale fakt o tom silně pochybuje. To jo. 900, tady bude 99 a sekne se to. 500. 1. 2. 3. Tak, dobrý. Nic jsme nedostali, to je co. Tak, tady je to bez váží, můžeme dostat hned ránu. Ten mental je fakt suprovej, jako. Pilulky, bad gas, I can see forever, něco. Bombs are keys. Speed up ještě, co je tohle? To bude blbost. Ne, to... A tady je Balls of Steel, to si vezmu nepochybně. Jej, jsi mě skoro hamtla, ty čůzo. Ty jsi mě fakt chtěla hamtnout, to já poznám. Tak, dobře. Nám je vlastně jedno, kam jdem. No ale samozřejmě se vezmeme jako Polaroid, protože tam můžeme dostat i temy, který jsme ještě neměli. Po případě, který ani nemůžeme mít. Oh, no to je blbost. Tak, co to tady máme? Nic extra. Máme tady mozkoně. Počkej, mozek máme na dvě rány, jo. To celkem ne, co to tady děláte? Jako hloupí jste dost, to vidím. Tak, co to tady máme? Pro nás je super teď, že se tady vlastně můžou spawnovat ty zlatý truhličky, což pro nás znamená, že se můžou spawnovat i itemy, jako třeba je Cricket's Head, který je damage up a ten by byl hodně, hodně dobrý. Blastocyst. A tenhle, vidíte? Tenhle ten, když skočí, tak stejně hodí tu svoji blbost. No ale on skočí ne tak daleko. Aha. Počkej, já na vás přijdu, vy hajzli. Ooooo, děkuji, dobrý. Nevím, jestli Abel něco zabíjí, je to fuk, já si ho nevšívám. Penízek. Tak, nemě džobli. Toto se nestydím. Teprve přijde, až mě zabijou. Pak se za to budu stydět. Teď jste skočili krásně spolu. To se mi líbí. Bombička, ano, to je přesně to, co miluju. Tak, teď vidíme přibližně, jak je to rozložený. Tady je challengeovka, já se tam půjdu podívat. Tak. Penízky, srdíčka, to je úplně tím jako fakt úplně na nic. Tak, co tady máme? Není to úplně to, co jsem si představoval. Ale je tady klíč zase, zlatý. To je sice dobrý, ale moc odvařený z toho taky ten úplně nejsem. Joj! Tak tady jsem musel, jako. Tady bych dostal asi ránu minimálně dvě, jako. Tak. Ooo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 
Tak. Ale já tady máme plopíky. Ty brďo, ty jsi ale hajzl velký. Tak já mám jako zabít, já nestihnu ani zareagovat. Netrefil ty ksich, to je hnusný. Ou, vidím tě, kde jsi? No tak vidím tě, kde jsi, je dost blbost asi, ale... A. Dobrý, z nich jsou klíče, takže... To je docela dobrý. Proč ty se furt portíš, když si na mě normálně mohl jako běžet? Dost ti koruna, to je dobrý, já půjdu tudy. A plopík. Ten zelený byl dobrý v tom, že jsem věděl, kde se spawne. Ty ostatní už nejsou tak dobrý. Hop, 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 hop,
Tady nedostaneme ani ránu. O, hlavička. He accepts your offering. Tak, dobrý, to se taky povedlo. Myslím, že jsme dost silní. Ale jsou tady strašně, je tady strašně moc plopíků, jako. To jsou fakt ultra hajzlové. No bouch si, viď, no. Jsi to sežer. Tak, no, bouchnu, viď, skoro. No, nesežral jsem si to. Tak, co máme tady? Pětka. Nevím, co dělá pětka. Pětka reroluje celou... to bych možná mohl. Ale nejdřív si jdeme na bose. Reroluje a restartuje to celou... celý patro. Takže vlastně jakoby level, to znamená, že pro nás tady je víc itemů. Nebo o jeden jako... Taky není tak zlý. Já už vím, kde střílíš, viď, ty čůzo. Jsi najednou jednodušší pro mě. Měj si takový tvrdák, co? No, máme dost věcí, takže už je to fakt v pohodě, co je tady, knihovna? Překvapivě. Takže, máme tady Book of Revelations, máme tady Bible a máme tady ještě Reusable Evil. Tohle si vezmeme, můžeme použít jednou a hned to zase vrátíme. Jo, protože černý srdíčka jsou samozřejmě nejlepší. Ale, kdo se přišel lísat? Hm? Ty viď, no. Opomeň se odbouchnout. Mně je to jedno, ty se odbouchneš taky, když tak. Pro mě se health up nevyplatí. Mně se health up prostě nevyplatí vzít. Mama Gordy! Oh! Žiletink! A víte, za vás tu žiletku vezmu, už jenom z toho důvodu, aby jsem neměl dvě červený srdíčka. Tak, teď se vracíme. A vrátíme se směr k Dice Roomu, kde rolujem tohle patro. To znamená, že můžeme získat další předměty. Samozřejmě pro Losta to úplně není, ale měli jsme tady Fire Raid, když tak. Zatím si osobně myslím, že tohle je prostě jakoby nejlepší run pro něj, co jsme měli. Takže když tak, bude to jiný pak jakoby na konci, no. Což nás zas tak moc asi neštve. Vylezeš. Tak, vezmeme, mizím. Tady bychom mohli zkusit rovnou jakoby tajnou. Já jsem docela i trefil, koukám odhadově, kde by ta gazna měla být. Já vás nechci, mě je to stejně jedno. Tak. Šup, to je jedno, ať tam jsou. Máme holy mantle, takže je nám to úplně fuk. Tohle je pěkný, takže se o nás hezky staraj. Tak co tady máme, nejdu tam, je to zbytečný, Cricket's Head už máme. I když zase na druhou stranu, my jsme měli jsme tam i několikrát Tamiho hlavu, měli jsme tam někde Mr. Booma. Já nevím, jak tohle funguje, jestli tam může být znovu. No minimálně tady máme Guppyho hlavu. Jo, ještě nejsme kočička, ale není úplně jako daleko od toho. Bombička, ta mě bude pronásledovat pak až půjdu na zpátek, to mám radost. Teda pokud půjdu vůbec na zpátek, zatím to tak nevypadá. Nejlije, dneska filmy nechci. Kde jsi? Dobrý. Co je tady? Uaaa, pryč. Šup, máme tady krásné klíčky. Jej, ahoj. Fate, máme lítání. Takže hodně, hodně super, hodně velká pomoc. Obzvlášť při hraní Isaaca.
Jo, to jako lítání je prostě bombastická věc úplně. Jako tady úplně nejsme nejsilnější na světě, ale furt je to dobrý. Furt si myslím, že tohle zatím doopravdy fakt ten nejlepší run, co jsme měli. Myslím si pro Losta. Protože máme Holy Mantle a to je v podstatě jakoby úplně to nejhlavnější. Tak jo, takže já si myslím, že se tam můžeme asi, no počkat. Uvidíme, jak to bude tady. Aha, tady je to jenom na prdnutí. A jdeme sem, jo počkej, máme vlastně, my jsme rerolovali. Já jsem na to úplně zapomněl. Ohoho. Máme tady jakoby tohle, což je lítání a speed, ale to já samozřejmě nechci. Aha. To by udělali asi všichni. Pokud se nepletu teda. Myslím si, že by to fakt udělali všichni. Protože my se tady můžeme dožrat teď. Jedna, dva, vylíst, vyhodí. Tak, dobrý. Tohle máme vlastně úplně splněný. Teďkon jdeme do teda dvojky. Je to dlouhý run teda. Hlavně díky tomu, že jsme restartovali, ale zase docela rychle to odsejpá, jo, to se musí nechat. 41 minut není tak moc ještě. No. Arkáda. Tady bych mohl hrát asi hodně dlouho. Hlavně kvůli skatoléčku, ale mně se nechce, takže já to tady jenom takhle odbouchnu. A tebe taky, ale... Měj si, co chceš. Tam bylo celý srdce, on mi dali na závodem jenom půlku. Co se dá dělat, ale počkej, my tady máme tajnou míšnost. Hup. Dobře. On mi vzal srdíčko, hojzlo. Tak, dobrý, to bylo super. Máme tady malinkýho dingláka. Pilulka. Feromony, ne, bylo jsem stýle lepší. Tady máme gurglingátka. Můžeme takhle lítat přes to. Tak, věcičky, spousty. No, myslím si, že tenhle ten run je fakt dobrý. A v podstatě, když si to tak vezmu, tak mě trefili možná jakoby jednou do života. Což není tak špatný, protože jedná se o to, že máme ten Holy Mantle, že jo, který nás chrání docela dobře. No, nebudem vůbec nic riskovat. Ani zkoušet. Tak. Dobrý. Magician, nechci. Nechci naváděný střely. Tak, tady je pro mě důležitý, aby jsem si dobil ještě Krampuse. Takže ještě se tady dobiju. O, děkuji, jsi hodný. Hele. Uvidíme, co nám tady všechno spadne, vypadne a tak podobně. Aha, děkuju, tak to moc nebylo teda. Tak si to vem, co se žer. A my to tady asi jdem doprojít, protože... Proč ne? Navíc byla by to obrovská škoda. Tak, co to tady máme? Zase spousty věcí. Jsem to odtrčil, já jsem ale hajzl. Tohle jak je dobrý, já tady hodím bombu, uvidíme, jestli se něco stane. Jo, odbouchlo se to, dobrý. Tak, máme tady modrýho gurglinga, který se rušpršk. Potvora. Zase, už jenom jedno dobití. To je tohle docela v pohodě. Tak. Dobrý. Je tady toho už hrozně moc. Co je tohle? iPhone pills. Pojďu sem. Jo, protože tady samozřejmě jsou jenom věci, které nám pomůžou.
přesně, kvůli tomu jsem tam šel, já to věděl. Ten seed jedu po několikátý, že jo. Tak. Dobře, půjdeme nahoru, jdeme na bosse. Máme Balls of Steel, takže máme nějaký věci navíc. Jsem rád, že střílíš křivě, holka. Shadow baby. No nic, vám jezdím dál. Musím říct, že tohle bylo hodně v pohodě, protože Krampus je fakt brutální, když už se nabíjí do obrovitého teda opoznání drsněji. Nebo jako déle spíš než drsněji. A je to docela, no škoda, no, to asi bylo dost overpower, že jo, ale i tak. Tak, tady je sloťák s druhým sloťákem. Proč jsem nejdřív nezabil jednoho, nevím. Asi mám adrenalin. Strength. To je možná lepší. Tak, co je tady? Spousty věcí zas. To bych mohl zkusit. Když jenom tak, aby se neřeklo. Tak, pojď Loki. Tak, čubák, ten asi bude velmi rychlej. Protože ono se to od něj odprskává od každý té části a to je asi dost fakt pecka. Tak jo, jdeme sem, tady to byla zase blbost a vidíte, jako vždy, nesklamal jsem. Ne, ta mapa nesklamala. Já jsem nesklamal nikdy. Tak, zase čubák. Hotovo, čubák je hodně rychlej, ale mi rychlejší, půjdem třeba nahoru, tady se to otevřu moc hezky. Tak, penízek. Já ani nevím, proč to sbírám, já tam rovnou jdu, používám kartičku Strength. A hned se dostal ťavku. Tak. Tak, teď budeme se jenom modlit, aby mě to netrefilo. No, to nějak půjdem. To bylo okřídílko. Kuřecí, samozřejmě. Dobrý, žiju. Au, jsem se posunul málo, sakryš. Tak a je to. Jsme zvládli, teďkonc momentálně se asi přesuneme zase dál nebo jinam a to je sem dolů. Přesně, zkusíme si zahrát. Vezmeme si tohle, ale my tady máme ještě jednu věc zázračnou a to je tahle pilulka, kdyby náhodou mi to hodně nešlo. Je to spíš jistota, než jako abych si nevěřil. Stát se může doopravdy všechno, budu mít křeč v ruce a je to hotový. Tak, musíme počkat chvíli, než si to načte. Tak. Jdeme do česty, to se nám daří docela často. A Curse of the Maze, krásně. Škapulíř, břitva, attack fly. Best friend, ta břitva. Damageuje, ale myslím si, že to asi není úplně to hlavní, co. Chci hlavně toho Greeda. Tak. Si klidně bouchnu, je to jedno. Ale Greeda a lastku hned. Když lastka nám za stolik jakoby neveme. To bylo dobrý, to se mi líbilo. S to udělali moc hezky monstráci, dvojkáci. Myslím, že to tady nebude. Jasně, máme brutální speed. Máme tady ještě další Balls of Steel. To je jenom asi spíš tak pro jistotu. Počkej, na co žijem. Dobře, tak jdu nahoru. Tak, koukám, že je super slot jako takový, je docela slabý.
Docela slabá potvora. Praying card. Můžeme si to jakoby vzít, použít, ale ne. Já chci samozřejmě krampusovku. Tak, co tady máme dál? Yeah, shielded. Dobrý, takže můžeme jenom stát a střílet rovně, v podstatě. Protože nám slzy procházejí skrz. Stačí jenom stát vlastně takhle. A je to. To samý samozřejmě platí u Blue Baby. Tam už nám stačí fakt jenom stát. Oh, tohle není úplně dobrý, ale já si to vezmu asi kvůli tomu, že jsme overpower. Teď už jo. Jenom fakt jenom stát. Rosary, můžeme si to vzít. Faith up. Ty hoříš, jo. Jako a ty, když si vezmu, že bych měl tohle zabít zloste. V podstatě jenom na jednu ránu. Jakože zrovna je to zajímavý, jako. Stigmata, damage a health up. Jej. To bylo taky dobrý. Tears up a knockback shot. Tak, Tak tenhle síť se mi nelíbí. Tajná. Sami mi ji otevřeli. Jau, tohle jsem si třeba vůbec nevšiml, jako jo. To jsou právě tyhle ty velký hajzlové, který mají ty naváděný. A střílej to prostě na mě a ono tam dojde, že jo. Už tady někde je nějaký. A byl. Tak, co máme tady? Dobrý, jak to si strčíme vedle sání, zatím to nepotřebujeme. No ale zatím mi nedali ránu. Jo, takže evidentně datelný to je. A shielded tears, no. To není špatný. Tak jo, takže jsme to zvládli, máme čestu hotovou, i když na hard mode, jako je to zbytečný, ale máme. Jo, máme s Judasem, teď nás čeká, nevím jestli Samson nazazel, Bůh ví kdo, je to úplně fuk, on to někdo určitě bude. Jo, takže nás čeká Samson, jo, super, takže si ho příště vyzkoušíme na hard mode a uvidíme. Jak moc dobře to bude. No nic, ale to bude pro tuto epizodu už doopravdy všechno. Já vám moc krát děkuji. Doufám, že se vám líbila a uvidíme se u dalších. Mějte se hezky. Zdravím vás, Vimlar. A čau, čau.